Jmenuji se Miroslav Prokop, jsem momentálně v důchodě už 10 let a jinak jsem dělal celý život ve stavebnictví. Oči vada mi nepřekážela vůbec nijak, začalo se to projevovat až možná tak před rokem, rokem a půl, kdy jsem při řízení zašera začínal mít problémy s tím, že jsem neviděl všechno ostře. Tak na to konto jsem navštívil očního doktora, který mi řekl, že má počáteční stádium šedého zákalu a doporučil mi operaci. Takže jsem navštívil jednu kliniku nejmenovanou, kde jsem s přístupem nebyl spokojen. Okamžitě jsem odjel sem. A to je diametrálně rozlišný přístup, jiný přístup, příjemný přístup. A byl jsem pozván na prvotní nějaké vyšetření, odcházel jsem naprosto nadšen. Po tom prvotním vyšetření jsem měl jistotu, že jdu do správný rukou. Zatížení bylo to rozkapávání. Ale jinak vlastní zákrok, ta operace laserem, kde jsem tam ležel a viděl jsem jenom nějaké zelené hvězdičky a tečky, co mě běhaly na oku. A jinak doktorka příjemná, byť jsem ani neviděl. Druhé oko a přešel jsem do jiné místnosti, kde už byl primář Stodůlka. Začal pracovat, zjistil, bavil jsem se s ním o tom, řekl, že je Zavířova. A já jsem dělal lázně Klímkovice, tak jsme se bavili po ostravsky. Probrali jsme Havířov a Těrlickou přehradu a říkal, no vidíte, jedno oko už máme za sebou, tak se říkal, tak přejdeme do Karviné. Ve čtvrtek mě operovali, takže já až v sobotu, já jsem víceméně proležel, kapal jsem si oči, naštěstí jsem viděl na fotbal, protože teď dneska, nebo každý den jsou byly 3 fotbaly, měl jsem z toho obavu, že promeškám, protože jsem kdysi hrával aktivně fotbaly tady ve Zlíně. A je fakt, že v sobotu, už jsem říkal, tak musím něco uvařit, přišel jsem do kuchyně a zjistil jsem, že to, co jsem, když mám spodní a horní skříňky, kuchyňské linky, tak tam mám obklad mezi něma a až po té operaci jsem zjistil, jak je to špinavé. Že jsem viděl, když to řekl blbě, malé tečky na tom světlém podkladu, co jsem předtím neviděl. Tak jsem půl hodiny drhl kuchyň. Já to říkám už teďka každému, co mi volají kamarádi, protože věděli, že jdu, jsem říkal, pokud půjdeš s očima, tak běž do Geminy. Už jenom kvůli přístupu. Já věřím tomu, že doktoři dobří jsou i třeba na jiných klinikách. Ale tady tento empatický přístup, který je tady, je opravdu na standard. Mě normálně stojí chlupy na rukách, když to říkám. A to myslím naprosto upřímně. Já jsem tvrdý realista. Mně, když se něco nelíbí, já to řeknu na plnou hubu.